Jo, bavím se o vztazích, manželství. By mě zajímalo, jaký vy máte zkušenosti, jako jestli tam máte nějaký exemplární kusy. Tyhle, já bych ho hnala. Nemáš ve 14 přítele? Seš v háji úplně, seš v háji, holka. Asi jo, tak jsem se asi teďko líbala, no. Čau, zdravím vás u nového videa a konečně novinku. Dneska tady spolu budeme mluvit o manželství a vztazích, protože řeknete vztah, ale tam je plno dalších odvětví a tam mají další odvětví, která se dají rozebírat, takže pojďme do toho. Asi začneme tou první láskou, že jo? První láska. Většinou to v těch filmech vždycky vypadá tak jako, že dívka neznala všech prostě tady těch věcí, že jo, o lásce, o mužích a jak to vlastně je, tak najednou potká třeba na cestě, když zrovna trhala kopretiny, že jo, nebo jde od nemocné babičky, o kterou pečuje, tak prostě jde a teď potká, jak proti ní jede na kole kluk, jejich oči se střetnou se a najednou vidějí tam tu budoucnost, pak se potkají znova, náhoda, ne, osud, je to jasný. A prostě takhle se setkávají a pak je to dokonalé, romantické. Máte tam tu vinětu bílou, že jo, takovou tu jakoby mlhu, viněta, to je, že jo, na fotkách, že jo, jak to máte takhle do kolečka, takovou jakoby bílou mlhu, někdy tmavou, tady to je bílá mlha samozřejmě. A všechno je zpomalený a vidíte jenom sebe. No, takže tady to by byly filmy. Koukneme se tedy na tu realitu, že jo. Tady je problém ten, že právě ty filmy a teď už i sociální sítě nám dost zkreslují vlastně všechny ty vztahy, to, jak by náš vztah s tím partnerem, nebo partnerkou, já budu říkat partnerem, ale jsem myslím samozřejmě i partnerkou, jak by měl správně vypadat, že jo. Jo, protože takhle jako jinak to nejde, že jo, žádný hádky nesmí existovat maximálně. Já tě miluju víc, ne, já tebe miluju víc a polož to prostě, jako někdy mi to tak jako opřímně přijde, fakt že jo. Fakt někdy mi to tak přijde, jak na mě vykoukujou občas některé příspěvky některých lidí nebo fotky, tak si říkám, ty vole, proč? Jako hele, já mám ráda hezký fotky, ale mám ráda hezký reální fotky. Mám ráda hezkou fotku páru, ale ze kterých prostě ta láska opravdu vyzařuje, kdy to je třeba i momentka. Ale takový ty nastylovaný, extrémně nastylovaný prostě fotečky nebo videa, jak se dva líbají. Jako to se na mě nezlobte, ale proč se někdo natáčí, jak se líbá s partnerem a pak to dává na sociální sítě, jako pojď hele, ukážeme jim, že se fakt jako líbáme a že se prostě milujeme. Jo, že tím líbáním prostě jsme nejlepší pár na světě. Já to nerozumím, mě to přijde upřímně nechutný. Já jsem vždycky nesnášela, když jsem jela v metru, nebo jsem čekala na zastávku a prostě tam vedle mě stál pár a prostě se líbali. Teď asi si bude někdo myslet, no ty jsi záviděla. Ne, mě to prostě přišlo nechutný, jak tam prostě se mlaská prostě a bušávají si a vy tam jenom. Teď jako doufáte, že ty lidi už odejdou, že jo? Protože je to takový trapný, je to divný. Jo, je to jako, když vedle vás začne ženská kojit. Tím nějakým způsobem neschazuju kojení, v žádném případě, aby mě tady zase někdo nechytal za slovo, v žádném případě. Ale jde o to, že prostě vytáhne ženská prso a začne kojit. Tak víte, že to je v pořádku, vlastně není nic vidět, vy se ani nekoukáte, ale je vám tak jako divně. Je to takový prostě divný, takový divný pocit to je, že se jako nevíte kam koukat, jste toho, z toho trošičku nervózní, je to takový zvláštní pocit. Jo, i když víte, že to je v pořádku, miminko se potřebuje najíst, ano, je to tak, ale prostě je to zvláštní. Stejně tak prostě ano, ty dva se milují, líbají se, prostě to k tomu patří, ale je to divný, když je to u vás, že jo. No a právě si myslím, že všechno tady to hrozně moc zkresluje ty naše první lásky, předtím to byly samozřejmě romantické knížky, pak romantické filmy, teďko tedy romantický profily, jo, a kolikrát vlastně, když se setkáme s tou realitou, tak můžeme být i zklamané. Ale jako vrátíme se tedy úplně na začátek. Jsme tedy v tom období, kde se nám začíná líbit vlastně buď to druhý pohlaví, nebo stejný pohlaví samozřejmě. Prostě se nám začíná někdo líbit, začínáme něco cítit. Jo. Já jsem třeba svoji první lásku, ale tak to byla taková ta dětská láska, jo, kde prostě se milujete, řeknete si, že se vezmete a vzali jste se. My jsme se teda nevzali nikdy. Jako, jo. Jo, moje srdce doteďka pláče kvůli tomu, ale byl to Dan, jmenoval se Dan, byl zrzavý a chodil se mnou ve školce do třídy.
A toho jsem milovala samozřejmě. Pak ve škole, na základce, na prvním stupni to byl Jakub. Kavel. No a pak přichází takový toto trapný, jako když se na vás koukne, tak je to on se na mě kouknul. Ježiš, to je trapný, já doufám, že neví, že, jako, že se mi líbí. Tím nechci tady, tím, co já tady předvádím, vůbec jako neschazuju puberťáky, vůbec ne, panebože, já jsem se tím prošla a přesně to znám a přesně jsem se takhle chovala. Úplně přesně takový to, on se mě kouká. Hlavně se na mě nedívá, se na mě nedívá, to je trapný, ježiš, to je trapný, on to ví, že se mi líbí, panebože, to je trapný, úplně si to vybavuju a pamatuju si hlavně takový to, když jsme jako nevěděli, jak se líbá, že jo, takový ty první polibky, ježišmarja, to bylo trapný. Moje první líbání byl absolutně trapný, to bylo hrozný. Nevím, jestli bych se upřímně do tady toho období chtěla vrátit, teda, protože já jsem to měla takový krušný. Ne, že by to bylo nějak to, ale přišlo mi, že všechno jako moje poprvé bylo extrémně trapný a bylo prostě hrozný, jako snad na nic z toho nemám jako fakt jako pěknou vzpomínku. Jako já si myslím, že spousta z nás to naše poprví, a tím nemyslím snu, tím myslím jakýkoliv naše poprví ve vztazích, je prostě trapný. Ale nějak se to vyšperkovalo a pak to bylo dobrý. Osobně si myslím, že v dnešní době to mají ty mladí trošičku náročnější, právě hlavně skrze ty sociální sítě, kde vidí každou chvíli nějakou fotku líbající se páru a videa, jak se líbají a jak si skáčou na záda jeden druhýmu a takový ty fakt jako strojený, vyloženě to vidíte, že to je vyloženě strojený, já tady to prostě nemám ráda. No a jak ten kluk prostě jí nosí v náruči, nosí obrovský pugéty růží a myslí si právě tím, jak ještě to jako tady to všechno neznají, tak si myslí, že tady to je v pořádku. Že tady to do vztahu patří, takhle prostě se v tom vztahu máte chovat. A jakmile to není, tak je to špatně a prostě váš vztah je okamžitě na odpis. Já osobně, když tak mě opravte samozřejmě, ale takhle já to vnímám, že na ty lidi začíná být tak trošičku nátlak. No a právě pak přijde ta realita, najdou si tedy vztah, že jo, z začátku super, je to úžasný, pusinky, doteky, všechno je to krásný. Prostě vidíme toho partnera jako toho nejlepšího na světě, je úžasný, prostě nádherně voní, nádherně vypadá, je naprosto bezchybný prostě a každý jeho krok je dokonalej, že jo. Jenže pak tady ta mlha toho prostě opadne, ty růžové brýle nám spadnou a najednou vidíme tu realitu. Najednou si začneme všímat, že ten partner nám v něčem nesedí. Vadí nám, že ve všem s náma nesouhlasí, nebo nám odsekává, vadí nám, že já nevím, nám už přestal nosit růže. Na každý rande najednou ty kytky, což mě to přijde jako blbost. Jednou za čas kytka, dobrý, takový to překvápko. A ne, na každý rande a pak nebude ty kytky kupovat do nekonečna, že jo? Pokud to není nějaký pracháč samozřejmě. Jo? Tak jako pak si řeknete, proč? Jako proč to nemám? A teď najednou jako začnete trošičku se hádat. Jo? Přijdou první hádky a pak si řeknete, proč já jsem s někým? S kým já se vlastně hádám, jo? Protože jako o tady tom ten vztah není. Tady ten vztah jako by měl být bez hádek. Prostě dokonalý vztahy jsou takový, že se prostě nehádáte. A my se hádáme, tak tím pádem jako prostě, hele, víš co, já se to vykašlu, tady na Tinderu si najdu někoho jiného za 5 minut a je to. Jo, to si myslím, že v dnešní době právě mají ty mladí trošičku náročnější, že si neuvědomují. Samozřejmě i za mých mladých dob jsme si taky všichni mysleli, jako že samozřejmě vztahy o pusinkách, ale furt jsme to neměli všude před očima, jako teďko na Instagramu, na YouTube a takhle. Jo, furt jsme byli jako tady tím o to ušetřený, takže furt jsme neměli zase tak extrémně velká očekávání, jo, maximálně tamhle v Bravíčku nějaký ten seriál, nebo ne, Top dívce, že jo, tady těch časopisech, tak tam byly takový ty jako ty fotoseriály, tak občas třeba tady to možná trošičku mohlo nějak zkrášlit tu naši představu, ale myslím si, že dneska je to trošičku náročnější, no. Padl dotaz, jestli se náhodou vyznám ve vínu, když má můj táta vinárnu a tak víno mám strašně ráda. Nevyznám. Díky tátovi naštěstí se ke mně dostávají fakt jako kvalitní vína, protože on tu vinárnu, prostě to je jeho srdcovka, on to miluje. Když tak pokud máte rádi víno,
a jste z Prahy, tak běžte k tátovi, prosím vás, jo. On tam má ve Vodičkovi, v Hlávkově dvoře, tam vinárnička taková malá, skromná a je to takový, je to tam strašně uvolněný. Jak jsem říkala, tak všechno moje poprvé byla velice trapná. A to včetně líbání, to bylo hrozný. Já si pamatuju, jak jsem z toho byla strašně nervózní. Já nevím, jak moc jste četli Top dívku, Dívku, Bravo. Myslím, že v Top dívce byly takovýhle jakoby pěkný rady. V Dívce ne, ale v Top dívce, myslím. No a tam byla jednou tam byl článek o líbání. Jo, to je přímo, protože představa líbání pro mě byla neskutečná. Jo, já jsem vůbec nevěděla, jak se to dělá, prostě vidíte to ve filmech, že jo. Přijde vám to spíš jako nechutný, jo, prostě se tam oblizujou, to je prostě odporný. Ale nevěděla jsem, jak na to, že jsem říkala, budu vědět, jak na to, prostě jako kapr se to dělá, nebo jak se to dělá prostě, no. No a moje první líbání jsem si jako představovala trošičku jinak, že to bude tak trošičku romantičtější, alespoň o trošku, než to bylo. No vlastně cokoliv, co by bylo, kromě tady toho, by bylo romantický, protože to, co jsem zažila já, nebylo zrovna dvakrát dobrý. Nicméně bylo mi 14, byli jsme na chalupě a začala jsem tam chodit s jedním klukem. Já jsem tam vlastně byla taková novinka, že jo, že jsem tam začala chodit právě mezi ty mladý a teď jsem byla ta nová, že jo, ta z Prahy, ta Pražačka, že jo. To byl takový jako by první větší vztah. Ne velký, trvalo to asi měsíc, což pro mě byl úspěch, že jo. Pro mě to byl rekord tu dobu. Já si pamatuju, jak snad polovina holek z naší tří už měla nějaké zkušenosti. Ne, snu. Ale i když jako některý, jo, už tam jako snuovali, jo. Nevím, kolik, jako, co na tom bylo pravdy, ale prostě nám to řekli, mě to řekli, že jo, třeba, jako, že už, jako, jo. Tak jako, dobrý, úplně, fuj, mě úplně blbě, že mám dceru, ty jo. Je to veliká nevýhoda, když máte dceru. A já jsem byla, si myslím, tak jako poslední ze třídy. Jo, a furt jsem si říkala, jako proč? Proč jako oni a já ne? A já jsem hrozná určitě a já si nikdy nikoho nenajdu. Znáte to, takovýhle ty řeči prostě, že když už ve 13, 14 s nikým nechodíte ještě, tak prostě jste úplně totálně odepsaný, prostě jako jste starý pany a byste prostě tamhle do kláštera se nechat zavřít, jo, protože to nemá smysl. Nemáš ve 14 přítele, seš v háji úplně, seš v háji holka. Takže já jsem byla taková jakoby jedna z posledních a když teda jsem si našla toho přítele, tam tak to bylo úplně něco, mohla jsem zůstávat do nějakých 9 večer venku, tak to bylo úplně boží, že jo, nebo dokonce do 10, v 10 jsem už musela být doma, to bylo v létě, že jo, že bylo dlouho světlo a on mě vždycky jako vyprovázel a já jsem mu tak jako, když už se o něco jednou pokoušel, jako o líbání, tak jsem tak jako řekla, jako, že to neumím, že jsem to ještě nikdy nedělala a že prostě nevím, jak na to, jsem z toho nervózní a musím jako podotknout, že on byl jako v tom dost tolerantní, že jako OK, dobře, v pohodě, netlačil na mě, dobrý. Takže to byly takový ty pusinečky, větší, raz, dva pusinka a víc ne, jo? Nebo prostě taková ta větší pusa, ale bez jazyka. Jednou, to nevím, jak jsme spolu byli, jako dlouho, asi 14 dní, asi už to prostě nevydržel, byli jsme ve stanu, tam byl někde stan uprostřed louky vždycky, a ne, že bychom tam nějak lezli a prostě měli nějaký jakový pochybný prostě věci jsme tam ne, my jsme tam třeba všichni seděli a povídali si, že jo, kluci tam jezdili na kole a pohodě. No a byl nějak večer a teď jsem tam tak ležela a jsme se povídali a on se mě vždycky jako zeptal, jestli mi může dát pusu, že jo, jo, můžeš. A nejenom prostě, já jsem ležela, že jo, a on jako, že mi dá pus a nejenom mi strčil ten jazyk do pusy a já. Úplně, do teďka to mám před očima, jak tam ležím. Jak prostě takhle mu tam lítá ten jazyk a já nemám. A to je jako ono. Okay. Není zrovna dobrý. Opět, fakt jsem byla jako takhle strnula. Takhle jsem byla strnula. A teď on ještě kouřil, že jo? Takže prostě ještě smrděl cigaretama, no hrozný. Tak já prostě, OK, dobře, tak jo. Asi jo, tak jsem se asi teď líbala, no. Hrozný. To bylo strašný. Tak další vztah, to byl takový delší. Tak to bylo tady v létě a pak to bylo tady po tom sloučení těch základek. Tak tam jsem měla přítele a si pamatuju, že jsme šli spolu na první rande na snowboardiáky. Jo, snowboardiáci, Vojta Kotek, že jo. Jemu bylo 16, to mě bylo 14, jo, to bylo šílený. To je šílený, že to už je taky to dospělý chlap. Si pamatuju, když mu bylo 30 a Vojta Kotek slaví 30 let. A já, ty vole, to je starý, to není možný, mu bylo teďko 16. Hrozně rychle to utíká, lidi, strašně rychle, no. Jeden den vám je 19 a druhý den slavíte 30, jo.
A furt nevíte, jak se chovat. Nevíte, jak se cítit. Si vždycky říkám, a to je ono jako to... Já jsem furt ztracená. Je mi 32 a jsem furt ztracená. No, ne úplně ve všem, něčem už jsem jako taková vyrovnanější, je to lepší samozřejmě. Ale furt je to takový jako, jo, tak asi jsem dospělá, okej. Okay. Chodili jsme spolu půl roku a ano, tam došlo na to hlavní poprvý. Jo, pro nás oba to bylo poprvý a to bylo taky trapný. Ale prostě se stalo, no, já to víc asi rozebírat nebudu, ne dnes, protože asi na to jsem vypila pořád málo vína. Abych se teďko tady bavila o mém poprvé, když já jsem otevřený člověk, to jsem ale teďko nějak úplně to jako necítím, že o tom musí nějak mluvit. No a to jsme pak spolu chodili ještě nějaký rok a půl, ale s přestávkama, protože náš vztah byl celkem divoký a pak to skončilo úplně. Další vztahy přišly, no. A převážně divoký vztahy, teda aspoň ty konce byly vždycky divoký. Já nevím, já jsem se vždycky říkala, že asi přitahuju, prostě v země jdou nějaký feromony, nasáklý něčím, co láká idioty. Tím nechci říct, že všichni moji bývalí jsou idioti, to ne. Ale pár exemplářů by se tam našlo. Jeden tak trval asi měsíc, ale tam nebyly vůbec žádný city. A byla to spíš taková jako dohoda. Bylo takový, hele, víš co, já to nějak jako začalo to romanticky. Ne úplně romanticky, co nezačalo to ne, ale pak to mělo takový jakoby romantičtější na lehký náběh teda, ale pak jako, když jsme ta jako spolu teda začali chodit, tak jako furt tam byl takový, jako kdyby chodila s bráchou. Bylo to takový, já nevím, nějaký. Jsem napsala SMSku, hele, já nevím jak ty, ale já to tady nějak jako necítím a myslím si, že by bylo fajn asi, abychom to ukončili, co myslíš? A on, hele, já to cítím úplně stejně. Já jsem to už nějak jako tušila, jako že to cítí stejně jako já. A on jako, jo, a to bylo jasný jediný klidný rozchod. No, že jsme se prostě dohodli a dobře, OK, tak čau, no. Jako fakt říkám, že jsem měla štěstí přitahovat hlavně teda zvláštní exempláře. Neříkám, že já jsem nějaká dokonalá bohyně, to v žádném případě, mám svoje mouchy. Některý jsou malý, některý jsou velký. Ale jako to, co já jsem fakt jako tady přitahovala, to... Ale pořád si říkám, že to je asi dobře, protože já jsem pak jako včas u některých rozeznala ty znaky toho, co měl ten předešlej partner a už jsem byla taková opatrnější. Jo, pak byl zase jiný, že jo, tady ten, že měl nějaký jiný psycho cosi prostě. Ale i to mě naučilo a včas jsem zase to rozeznala u dalšího. Takže jsem takhle jakoby postupně, sice jako nechtěně, ale postupně jsem sbírala různý jakoby informace, znaky, zkušenosti a to mě nějakým způsobem postihlo, i když jako jo, říkala jsem si, pane bože, to už není možný, jo, že nemůžu mít nějaký normální vztah, který třeba i normálně skončí. Jo, že prostě to tam přestane být. Ne, prostě vždycky to muselo tam být něco extrémního. Jo. Jeden ten, o tom jsem už vlastně mluvila několikrát, extrémní žárlivec. Extrémní žárlivec, to bylo šílený. Další, mamánek. Holky, jako bacha na mamánky. Bacha na mamánky. To je... Pokud se nechcete stát jejich matkami, že oni budete pečovat a budete dělat všechno, co dělá vlastně jejich maminka, i to, jak maminka věší prádlo na věšák, sušák, ano, i to mi bylo vyčteno. Takhle se to prádlo ale nevěší. Já jsem věšela prádlo, takhle se to nevěší. Říkám, cože? No, máma to věší jinak. Dobře, tak ať to tvoje máma věší jinak, i takhle to věším já. Ty vole, to není možný tohleto. Musela jsem se i jeho mámě omluvit za to, že jsme se pohádali. Jako ano, tam si sypu popel na hlavu, že tam jsem to vyprovokovala, ale nebylo to jenom jako já ta špatná samozřejmě, on taky jako nebyl úplně čistá dušička, protože mě začal provokovat jednou jako jeho kolegyní a furt jako o ní mluvila, mě už to vadilo, už jsem jako i začínala žárlit samozřejmě, protože proč furt o ní mluví, no a ona po mně jede, a ona mě chce a prostě tady to, no a tak jsem se jednou tak to jako trošičku opila na Silvestra. No a tam jsme se tak jako trošičku pohádali, jako hodně. Zase ten poslední den nějak, nebo předposlední den, nebo den před odjezdem jsme se dost pohádali. A jako ano, začala jsem si já
ale nezačala bych si nikdy, kdyby on mě vlastně neprovokoval. Takže vlastně z každé strany, neříkám, že já jsem prostě já chudinka, za to nemůžu a prostě byla jsem v právu, v žádném případě, měla jsem mlčet, vykašlat se na to a pak se s ním rozejít. Že jenže to jsem byla kopyto 20 lety, tím se nechci dotknout jako 20 letých, v žádném případě. A když jste jakoby neskušený ještě z těch vztazích, tak každý vztah je pro vás nový, každá vlastně zkušenost je prostě jiná, jinak reagujete. Teďku, pak po 10 letech si řeknete, no ježi, já jsem fakt byla 20 letý kopyto, prostě co se mohlo zachovat jinak, ale tak to prostě je. Jo, tak já jsem byla taky 20 letý kopyto, prostě 19, nebo 19 by bylo, no takhle. Prostě byla jsem kopyto, no a teďku bych se samozřejmě zachovala jinak. Ale tehdy jsem se zachovala tak, pyšná na to nejsem, stalo se a prostě jsme se pohádali. Mi bylo řečeno, že se musím omluvit jeho mámě, že jsem na něj křičela. Přitom on křičel na mě taky. Jo? On se tam i procházel nahatej před našimi přáteli, protože se chtěl pochlubit. Já ty vole. Takže jsem se musela omluvit jeho mámě. Omluvila jsem se samozřejmě. Kdyby za mnou malej Péťa přišel, mami, my jsme se jako pohádali tady s Aneškou, jsme se jako pohádali, ona jako na mě křičela, jo, tak jako ona se ti jde omluvit. Tyhle, já bych ho hnala, jako jak, že se mi půjde omluvit, co já s tím mám co společného, hej, pěkně si to běž vyřídit sám, jako, co já do toho, ne. Jo, jednou jsem se dozvěděla, že jako jeho rodiče nechápou, co na něm vidím jako tak špatného, protože on je vlastně perfektní. Tyhle, tak ať si s tebou chodí, zkusí chodit a poznaj to. No jako fakt? Jako takovýhle věci já jsem poslouchala. Prostě jsme byli oba dva jiný povahy, který se prostě nesnesly. Který prostě si spolu nesedli. Začátky dobrý, fajn, ok, to bylo hezký. Ježišmarja, samozřejmě. Jo, ale pak právě ke konci toho to nebylo zrovna dvakrát šťastný, no. Takže bacha na mamánky, dámy a pánové. Fakt jako bacha. Samozřejmě, jako když má syn rád svoji matku, jo, ale nesmí vám ji předhazovat. Moje máma, ne. Pane bože, ne, jako jestli zjistím, že malý Péťa bude takhle mě předhazovat jako partnerce, jako mě, jako příklad, jako ale máma to dělá a ty byste, no vůbec, ho poženu. A jí si vezmu a řeknu si, pojď, jdeme na víno, proberem to, zdrbne mýho syna, pojď. No a pak jsem si prošla vztahem, kdy jsem vlastně jednu dobu byla ta, co vlastně vedla domácnost. Jednou jsem přišla domů, taky opět unavená strašně a měl tam kamarády. Několik. Bylo to poprvé, co jsem vlastně partnerovi udělala scénu před kamarádama. A to jsem byla fakt jako vytočená. Fakt jsem byla vytočená. Protože já jsem přišla opět unavená, v práci neskutečný fofr. Přišla jsem tam. Tam teda nejenže ta jeho kamarádi, dobře, to bych ještě pochopila. Jo, kluci, přišla jsem, čau, naschle. Tam bylo tak strašně zakouříno. Tak strašný smrad, tam se nedalo dýchat. Tak strašný hluk. A v tom všem byla naše Bibi, náš pejsek, kterýho jsme tam měli. Takže ta tam chudák, tam byla schovaná, že jo, protože to nechtěla dýchat. Já tam přišla a říkám, to si ze mě tady děláš, prde, říkám, a dost. Já jsem otevřela okna, na ty kluky, vypadněte, okamžitě vypadněte prostě. Ten byl na mě naštvaný samozřejmě, říkám, jak si to představuješ tohleto? Jo, takže jako já fakt jedna prla za druhou. Co jsem se pak jako s odstupem let dozvěděla, bylo to, že si ještě na mě stěžoval, že na něj nemám čas. To jsem se dozvěděla. Jo, že furt pracuju. Jsem říkala, jo. A pochlubil se, že panáček práci neměl. A že jsem to musela být já, kdo tady pracuje, kdo tady musí vydělávat. Jo, že jsme neměli prostě z jeho strany ani korunu. To ne, to už ne. Já jsem samozřejmě byla ta špatná. To mě na to nejvíc mrzelo. Pak jsem si říkala, že to už není možný, že já prostě budu přitahovat jenom takovýhle prostě lidi. Neříkám, že ten člověk je takovýhle pořád. Tehdy takovej byl, tehdy byly takovýhle problémy. Nejhorší je, že on si to asi neuvědomoval, protože já jsem byla ta špatná, samozřejmě jeho kamarádi mě pak nesnášeli, že jo, protože jim neřekl, že já jsem ho živila nějakou dobu. By mě zajímalo, jaký vy máte zkušenosti, jako jestli tam máte nějaký exemplární kusy. Neříkám, že já jsem svatá. Pane bože, já jsem taky nedělala zrovna věci, na které jsem pyšná. Fakt, že ne. Jo, nejsem. A ráda bych to vrátila zpátky, ale stalo se. Jako ty kluci taky ze mě nebyli určitě nadšený. A po posledním vztahu už jako, kdy mi bylo naslibováno hory doly, nalháno plno věcí, tak už jsem si říkala dost. A dost, já už nevím. A už
Nevím, já už na to kašlu, tohle prostě, to já se prostě asi dám na druhý břeh, nebo já už nevím, já jinak budu přitahovat všechny tady ty blbce. Teben. Fakt přišel. On, mého srdce šampion. Je fakt, že všechny tady ty exemplární kusy přišly, když jsem hledala. Fakt, že jo, já jsem vždycky partnera hledala. Vždycky prostě, že musím být ve vztahu, přitom to není povinnost. Nikde se nepíše, musíš mít vztah, jinak jsi nešťastná. Škoda, že se takhle na svobodný vlastně pohlíží. Na kluky ani tak ne, ale spíš na holky, jo, ty nemáš partnera. To bude dobrý, nikoho si najdeš. A co když si nikoho najít nechci? Co když jsem takhle spokojená? Prostě jsem nedokázala být sama a možná proto jsem vlastně vstoupila do vztahu rychle i hned. A úplně jsem si toho člověka jako neproklepla. Jak jste teda mohli slyšet, pak přišel on, mého srdce šampion. Tam vlastně to s Petrem bylo úplně jiný, protože já jsem hned od začátku viděla vlastně ty jeho chyby, který často pozorujeme na tom partnerovi, až když jsme s ním nějakou chvíli, kdy nám vlastně odpadnou ty růžové brýle. To jsem neměla, hned jsem viděla, co mi vadilo na něm a tak, ale i přesto mě to k němu táhlo. Je dost možný, že jsem tady zopakovala nějaký svoje starší video, tímto se omlouvám každému, kdo pečlivě sleduje každý moje video, tímto se vám omlouvám, ale věřte mi, já mám tak extrémně špatnou paměť, že už je to fakt jako zlý. Ale třeba pro někoho i to opakování může být přínosný. Musím říct, že jako vztah s Petrem překonal veškerá má očekávání, který jsem od manželství měla. Protože jako my dva, my jsme nejen jako manželé, rodiče a partneři, my jsme zároveň i nejlepší kamarádi. Jako, ale jako fakt beze srandy, jsme i jako nejlepší kamarádi, to jsou takový jako srandy, co my spolu děláme. Jako třeba dneska jsme měli, já měla živý vysílání a on tady jako ať pohnu, že jo, prostě, že, jako, že se líčím dlouho a někteří si jako tom živým vysílání mohli, jako, že se hádáme, ale my se jako nehádáme. To fakt jako nebyly hádky ani omylem, naopak my jsme se jako dohadovali, ale oba dva jsme věděli, že to oba dva myslíme jako s humorem, jo. Takže já si prostě úplně, já ty občas takové ty naše dohady úplně až miluju, že prostě jako doufám, že prostě něco bude a vyprovokujeme se vzájemně a je to strašná sranda. Jo, pro mě vždycky bylo důležité mít partnera, který bude vtipnej. Fakt, že jo. Proto jsem chodila i s některýma, který mě jakoby fyzicky nějak extrémně jakoby nepřitahovali, ale byli vtipný. Neříkám o nás, že jsme nějaký dokonalý pár. I my máme chyby, hádáme se, jo, nejsme dokonalí rodiče, děláme taky chyby i tady tom. Ale pracujeme na sobě a fakt upřímně si neumím představit lepšího chlapa. Tak jo, dámy a pánové, já to už ukončím, protože začínám být trošičku unavená. Máme 10 večer, ty krásu, 10 večer za minutu. A ještě bych chtěla říct jednu věc. Někteří si tady možná myslí, že si tady hrajou na nějakou jako rádkyní, vědkyni. Ale v žádném případě. To, co tady všechno říkám, říkám pouze na základě vlastních zkušeností a vlastních názorů. Jo, takže tak. A pokud to na vás působí profesionálně jako psycholog, tak mě to těší samozřejmě. Tak jo, mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.